teď. Co s lidi, jsme u třetího dílu Brookhavenu. Vyvoláváme z našeho kamaráda Ducha, jelikož minulý díl, no tak se nám to trošku nevydařilo. Ano. Tak, jdem teďka začít. Tak, já budu šumět. Démone, vylez z Vojty! Démone, vylez z Vojty! Vylez z Vojty! Au! Au! Sakra! Rychle! Já už ho nevidím! O několik dní později. Počkej, tohle ještě. A několik dní později. Vypněte už ten... Vydržte. Já už se procházím městem. Co to je? Wow, co se to stalo? On přece na minule utek ten duch a já už jsem od tého doby ho neviděl. Už bylo několik měsíců. A to tak dněma, jak to mohl tohle úplně napáchat? Počkej, pro nás to mohlo být 2 dny, protože my jsme přece byli v komatu. A jo, vlastně, počkej, ale já si pamatuju, ne, to bylo 3 dny, já jsem nebyl v komatu, mám pocit. Taky by mě zajímalo, kde je, ale... Ale já se jdu kouknout tady, protože já tady znám takový jedno tajný místo. No a tam do toho bychom měli asi jít. Tak. Ale ještě je tady furt ten stroj času, takže to nebyl stroj času. Ještě tady furt je ten zdroj na peníze, takže ještě jde v čilu. Takže ještě největší zloděj nic nenapádá, takže to je ještě v pohodě. Wow, ale to je hrozný, co se to město stalo s tím za pár dní. Já vím, kde se většinou... Mohlo stát za pár dní. Pod náš bytov, tam se většinou schovávají. A jo, vlastně. Mně už to tady pípá 5, mě to všude pípá 5. Vojta. Ještě natáčíme jsme špinili. Je další den. Na špinově. A je den, tak ty noc. Wow, je ještě furt den, jsem se nepropadl. Já jsem se propadl do nějakého toho. Jak to, že je noc? Čekal den? Je to nějak prokletý. No je, tak radši rozsvítím baterku. Pozor, skáču do sanitky. Kradu sanitku, sakra nekradu. Čeho jsem ho? Ne, ty mě nechal. Ne. Au. Vlastně. Dělej, jedu za tebou. Jo, dobrý, sedí. Jo, dobrý, je tam, dělej, musíme rychle odjet, někam daleko, kde nás nikdy neuvidí. On je s náma v autě! Vojta, vyskoč z auta. Dobrý, jeď. Ne, počkej, vypnu se radši sirének, jo, ať nejde slyšet. Zvyšuju rychlost. Dobrý, už ho nevidím, už to je dobrý docela. Tak zapnu ještě pro jistotu světla. Dobrý. Tak, musíme takhle tady zaparkovat. Vyskoč tady, já se toho auta zbavím. Halo, tady ten barák mi přijde trošku prokletý. Zkusím jenom něco. Ten dům, Ježiši Maria. Pomoc! Ne, je to horší. Je poblíž? Asi jo, ale...
Já jsem schovaný, já jsem se schoval do rostlin. Musím rozsvítit baterku. Naštěstí mě nevidí. A mě ano. Je to fakt, tak já rychle po tobě přijedu. Pokud najdu, kam jsem tu záchranku zaparkoval. Já jsem se trošku schovala. Jedu. Jsem tady. Mělej. Naskoč. Kde? Dělej, naskoč. Ne! No dobrý, jeď. Vojto, vyskoč. Kde? Budeme v zelený korbě. Jak se tam dostal? Já nevím, já jsem neotevíral, sakra, co tady je, sakra. Má to strašně klouže. Ne. Co mi tam ještě furt? Jak se ho zbavíme? Mám nápad. Už mám nápad, jak se ho zbavit. A hodně rychle se ho zbavit. Ale můžeme se taky zabít, takže... Rychle jedu. Já jim neřeknu, tak vyskočíme. Okay. Teď! Au! Sakra, to je novou kabelku. Myslím, že jsem si bral s sebou koloběžku. Sakra, jsi mrtvej. Zastřelil jsem tě. Andriska koloběžka! Zastřelil jsem tě. Ještě jsem zvolil tyhle tabule. Nasázám je tady. Už mě nevidí. Čus. Hej, počkej. Vstup do mýho kára. Kde jste? Já jsem tady, Vojta. Kde jste? Jdu vás zachránit. To není on. To je duch! Kde jste? Musím kouknout. Kde jste? Jo, hodím sanitku. Kde jste? A jeď. Ale fakt, kde jste? A fakt teďka hory. Čau. Rychle ten duch, bo já se chvilku půjde. Já jsem byl někde tady poblíž vás, protože jsem šel procházet. A jak vypadal ten duch? Byl bílej. Hej, tak já jdu vjet na tu horu a tam se skryjem před ním. Počkej, ale na kom jsme minule vyvolávali toho ducha? No, na tobě, Vojto, takže ty ještě furt musíš mít? Ale jsem byl u jednoho, který mi ho dal pryč. Počkej! A všichni už zemřeli. No, oni ho zabili už. Ale však, když jsme ho vyvolávali, no tak Oni ze mě ho vyvolávali, toho ducha. Tak to jsme byli možná my? My musíme jít na tu horu, na té hoře bude bezpečí. Fakt? Já. To si nemyslel. Vyskakuju!
utekaj von. A co? Hej, Vojto. Sakra, oni moji kamarádi asi umřeli. Vojto, ty jsi naživu. Pojď. Ne. Já jsem vyskočil přesně, když jsme dopadli. Já jsem dopadla na sanitku. Oh no, hoši, já už jdu za váma. Kde je Kuba? Bro, já jsem vyskočil. Já jsem vyskočil tam. Au. Já nevím, kde jsem. Jo, co? Nemáš takový to 3x3, takový to červený kolo. Pomocte mi, já už to tady nedávám. Pomoc. Já nebudu do nemocnice rychle. Pomocte mi, já už je normální den. Pomoc. Hej Vojto, dej server téma a jak je server téma, no tak dej jako křížek, jako to, koš. Co? Jak je server téma, tak dej koš. Au, já už to nedám. Rychle do nemocnice s ním. A proč to tady není ještě zničený? Protože když jsme tady byl minule, tak to tady bylo vůbec tady zničený. Hej, to je už konec. Pomocte mi. O pár dní později. Tak, dobrý den. Tu vám dám prášky. On se probudil. Rychle, jdu ho oživit, ještě. On měli dýchat. Rychle, tohle musíme zvládnout, nesmí umřít. Já jsem si pozvala svou myšku. Ulíval myšku. To přežiješ. Mamo, Duchové, oživte tohodle. Já se nemůžu vůbec hýbat. Duchové, pomozte tomuhle chlapcovi. Teď. Tak mi pomoct. Je to mi strašně moc bolilo. Wow. Moc mi strašně moc krvácne. Adrický šok. Do srdce. Už jsi oživený. Měl bys už vylézt. Hej, jakože mu zahrabete do hrobu, já se pak rychle probudím. Tak bohužel, ale umřel. Au, je mi líto, ale on umřel. Musíme ho jít zahrabat. Chudák. On se probudil. Duchové do něj vešly. Duchu, vylez z tohoto hrobu.
neboj. Au, kde to jsem zavřenej. Hej, pojďte se kouknout, to je tady pohřbené, jak se jmenuje. Hej, Kubo. No. Co kdyby jsem šel k tobě a tam bychom třeba taky natáčeli? Dneska určitě ne. Proč? Jo a jo, vlastně. Jak se tohle už je hlína, jakože už jste mě zahrabali. Ale jakože já jsem Že jsme tam natáčeli taky. Že by si volal. Jo, a jakože já se prokopu pak ven, jakože tady brečíte, já se pak prokopu ven. Ty krabice jsou jakože, víte co? Hána, taky je. Hej, já musíte jako zvedlat brečet. Ještě Vojta? Vojta. Já brečím. A vidím, že brečí. Vojta však umřel. On si pro nás obětoval. Počkej, já musím brečet. Já tak třeba takhle. Tak začínám za 3, 2, 1, teď. Sakra, kde to jsem furt pohřbenej? Jako co to je sakra jíra? Au. Už se to vyhrává. Co? Co se stalo? On je naživu. Au. To je lopata, mám ještě k tomu spadlo. Au. Tohle už nemám. Hej, ona tady tam furt je, ta holka. To mi nedošlo. Hej, už je konec, jo, už je konec. Bude konec za 3, 2, 1, teď, jo, bude konec. Tak lidi, doufám, že jste si to užili a v dalším díle nazdar! Doufám, že jste si to užili. Nashledanou. V dalším díle a první díl, jak jinak na účtě Jakubisko, potržítko 16. Čusky. Já jdu se